OK, a já se si zároveň zapnu sluchátka a jdeme na... OK, to je to doufám dobrý. Zrovna teď uvidíte hru, takže... OK, budeme hrát podle pravidel samozřejmě, žádné cheaty, nic. Tak nějak se tohle, jak se bojuje. To nejspíš přijdem. A později. S tím asi bojovat nemáme. Oh, to je nějaký portál. Co to je já? Jímali od Dandera, to je asi tohle, že jo? Oh, to vypadá libově, Doporučil mi kamarád, takže se uvidí. Oh, nějaký kombo jsem teďka dal. Co to semeno moci? Asi dobrý něčemu. Kolik žijí mám chytnout? Tady 5. Takže mám 4. Ty vole, to co bylo? Oh. Je to docela lehký na ovládání. Stránku budete mít určitě v popisku videa, takže tak. A vypadá pěkně ta hra. Já proti ní zatím nic nemám. Samozřejmě zatím. Super, zakončil si svou misi úspěšně, no je na čase pro odměnu. Protože pro misi odměnu. O, já dostanu nějaký tričko. Takže asi to si můžete potom přečíst, já si to číst nebudu. Tak budeme mít za úkol prej chytnout nějakou slepici. Ale vůbec nevím jak. Jo, už vím. Nejdřív do půlky musíme sebrat, co kam možná říkal, do půlky, což je asi teďka. A pokusit si... Oh, dali jsme to na poprvé. A teď máme slepičku, co nám bude pomáhat v boji. OK. A my se na to asi můžeme vrhnout. Jo, máme jít tady podle šipky pořád. Já tak plánuji, že tenhle let's play bude mít tak 20 minut. Ačkej, nemám dát se misi. Tak ještě nemáme dát odměnu, asi tam ještě musíme dojít. Blbě, že se to nedá ovládat v ACD, jako třeba Don't Starve, to je taky taková nesmysl tohle hra. Pohybnost byl. OK. Nevím, jak se to čte, dámy a pánové, jo, takže kvůli to nejítujte, asi máme jít tady. A mně se ta slepička strašně líbí, kde je? To pak stopněte a koukněte, slabý sídl něco. Jsem asistent semenáče. Slabý osídla, no. To je semenáček nějaký. To je asi ten cíl, protože jako vážně já to nevím, že jo. Doufám, že jdu dobře slyšet. Tak to je docela... Jo, je to ono. Křídla. Ale já mám strašně sucho v krku, bolí mě v něm, tak aby bych se asi zašel pro pití, nebo mám nějaký tady. Ne, nemám. Nemusíte na to klikat jako blbec, takže je to dobrý. A můžete klikat jenom mezerníkem. OK, takže jsme na failu. Odměna, potvrdit. O, máme nějaký obušek. To už můžeme. To nějak musím dát na sebe. Asi takhle. Ej. Já mám tyčku. Jo, a myslím, že od 10. levela, já nevím teďka, si budeme moci vybrat postavu. Jako je třeba lukostřelec a takový. A já si dám podle mě asi... Nevím, ještě se uvidí. Já spíš fandím boju na blízko, protože má větší sílu, ale máme jít za mistrem schopností, takže OK. Jo. Já si tohle. Calvin Coach, to je zase který.
nešla nějak zvětšit chlory, spirále, to tady asi střihnu na chvilku, protože já vážně ho musím najít. Dámy a pánové, já jsem totiž takový hlupák, že já debil jsem si nevšiml, že ten Calvin Coach je tady tenhle týpek. No a já jsem ho tady hledal po mapě, pobíhal se to, tak jsem to musel psát jako debil, pak mi tam nějaký týpek napsal. Prej, ale ty stojíš u něho. A říkal, aha, tak nic no. Říkám, ty vole, on si ze mě asi dělá prdel, ne? Ale ne. Měl pravdu. OK. A ne to drtíme víc. Nějaký bojový nápoj. To jsem slyšel, že když prostě ho vypiju teda, a třeba i ten druhý, tak s ním můžu dát boj. Tady jsem to dobře pochopil. To byl krásný. Teď koho jdu zabít. Tady tohle. Ještě musím. Já budu natáčet i Metin, jakože normální. Bude to hodně, co budu natáčet, no. Bude to jen takový let's play, na který si nebudu dávat záležet, budu si na nich dávat strašně moc záležet. Natáčím to na mobilu a teď jenom to budu dělat, mám 2 kanály, ano, dámy a pánové. Jeden a tam si budu dávat ty videa nesmyslný, a protože já tam budu dávat ty videa z toho, z mobilu, protože já vůbec nemám propojovací kabel, protože já mám tak vypatlanou nabíječku, že to není až možný. Se protáhnu pěkně, jo. Napíšeme. Aj. Nemá. S. OK. Nějaký high score, co to je? Ne, nechci to. Budou se tady dělat PvPčka, nějaké SPS karty nebo SP karty, teď nevím, co to říkal, že budu moci dělat. Určitě si dám tohle, to nejspíš. Naučit se skill. Jak to teď prostě? Jo. Přetáhnu. A musíte tady jíst, když máte málo životu, což je na pytel. Minim něco, co? Minim mentor, to je zase kdo? Ty vole. Tady Mimi mentor. Ok, za ní. Ne, naproti. To je dobrý. OK. Já bych to tady střihl, protože mám strašnou žízeň a já si udělám asi čaj. Nebo zkusím najít nějaký pití. Teď zase nekam, jo. Takže já to tady zatím střihnu a mezi tím tam i dojdeme, takže zatím čau. Takže OK, jsme zase u něj a tak jo. Co je to dýmání do prčic? Jo, já vím, co jsou tohle, co to je? No takhle. Co zase chceš? Nezájem. To je ten Teomantop. A cože to je ten Teodor, tak Teomantop. Jinak tady si můžete přestat tenhle. Jo, už vím. Čekejte. Jo, bla. Jo, já dostal nějaký věci. To je pěkný. To je pěkný. No dobrý, já si někdy dám ty věci.
Běžte do Nosvile a jo. Mě by zajímalo, kde máme tu naši slepičku. Jo, už ji vidím. Tady je, ona je přímo tady. Tady teďka někam běhala, tady je. Ne. Tady. Tady. To nejsou naše slepice. Tady. OK, já bych tohle z toho vyhodil, že mě to teďka je na nic, že jako PvPčkaři nějak nebudu. Dobrý. Pardon. Jak se viděli teďka možná i hru. Dobrý. To je možná se stříhat ty pády, ale ne, nebude se stříhat, aspoň víte, jak mi padá mobil trošku. Tady. Jo, teďka budeme dělat nějaký ty šutry, ne? Timespace dokonce. To zní dobře, Timespace. Časový vesmír. Počkejte. Kdybyste nevěděli, co se tady dělá, tak je to jenom bojování. Nic víc, nic míň. Jo. OK, teď se tady spadnou tyhle svině. Víte, jak ta slepice bojuje? Pokud si pamatujete, tak jste mohli rádi za tu slepici. Jo, takhle. Víte? Tak. OK, tak. Slepičko, ona mě ubránila moje slepička. A slyšíte tu hudbu? Jestli ne, tak jako bych to měl příště na to napravit. To dám taky na dálku. Hači. Jo, jinak je to na čas a čím méně času to dáte, tak tím více peněz dostanete. Tohle je, že musíte zatím, jo, dobrý, nápoj. Tady musíte vyvraždit, ale abyste neumřeli hlavně, že jo, ale to za začátku je úplně jednoduchý. Že mi vysvětlila kámoš, co jsem rád. Jsme to hráli spolu u něj, když jsem byl. Jo. OK, nějak rychle. Jo, to je poslední a to by měl, myslím, že být nějaký buď konec, anebo trošku větší něco. Teď musíme projít portálem, dostaneme odměnu. Já vím, děti, děkuji, děti. Tyčinka! To je libovej, tady tenhle vpravo. Tenhle ten. To můžu mít, jestli budu... Co to kurva je? Dobrý. Jinak bude to video ve Full HDčku, takže se bát nemusíte. Mini mentor, tak to je zase tady. Já jdu zase zaslepit, co to je větší frérka. Už nemůžu. Dobrý, jdeme? Ne, jdem za něj.
Tam bylo napíšete do pomůže třeba s timespacem a určitým level a takový, no. Je moje úroveň. Kámoš už je, myslím, že o 99 taky, nevím. Já jsem se s ním nějak dlouho nebavil, nějakého důvodu, ani nevím jakýho. No to zase no. Ovečka. Kde? Tohle, když ničíte, rozbijete to, tak, nebo ničíte, myslím, tak z toho jdou takové svině velký. Jako ne, velký hrášek malý. Ten hrášek je svině jak sviň. High score, já ho překonám. Já ten high score překonám, prostě já jsem totiž rebel. Jo, bla bla bla. Jo, tady musíte, no tak zatím v pohodě. Jinak budete muset střídat, tady máte tu minimapku, začínal se na co. Ty vada, abys neumřel, strážníků. Ty vole, pojď. Je mrtvé. Počkej, to budu potřebovat. Je tady ze začátku dobrý sbírat úplně všechno, i když vám třeba ve větším levelu bude na prd, ale zase ze začátku je to moc dobrý, no. Možná slyšíte klávesnice, a to zkusím trošku stěšit, tak. Ok, nesmíme se nějak zdržovat. Jo, bla bla bla. Trošku posunu. Můžu si nějak posunout, že? Tak takhle no. Já mi pomož slepit, co blbá, ne, ty vole. No, a ty bude. Kdo z koho, teda, co z toho, no. Tak jenom to dáš, no. Tak to bude asi jako potom, nevím. Dobrý, zatím je to zase v pohodě. Ani tady nic dobrý není. To se hodí, no, ty léčivý nápoje. Si dám radši sem, protože mám i na to více místa. Dveře byly otevřeny, ok. A to už by měl, tady něco zničíme a už to bude v pohodě. Kolik mám skoro? 75, cože? Slepice ochrání má. Jak to, že netancuje? Si myslím, že už to je konec, ale v pohodě. Dobrý, už můžeme jít, doufám. OK. Jaj, a máme... my máme lístek! My můžeme si dát na hlavu. Koukejte. Vybavit. Lístek. My máme lístek na hlavě, vidíte to? Ta čelenka ani tam nejde vyját ty lístek. Já jsem sexy. A chtěl jsem říct, že tenhle let's play bude mít tak asi 20 minut, což bude asi bohatě tak stačit se celá. Na tenhle první let's play z téhle hry. Uvidí se, jaká v tom bude odezva. Doufám, že bude se vám líbit. Že jako ty videa a úpravy mi dali zabrat. Se vám to nepřijde, ale jo. Všechno dá zabrat prostě, no. OK, já s toho budem dělat ty kraviny, no. Už to mám otevřený. My máme meč normálně jako gangstři. Motherfucker. Jak to budou videa s webkou, protože jsem debil.
aspoň přáním, co má on za přání? Ulov šťastná ovce, aha. A kde jsou? Já už vím. Kolik vůbec je? Nevím. Mám vůbec pojem o čase? Nevím. Jenom tady kolik natáčím a jak dlouho natáčím. A tady by to mohlo být někde. No tak není, dobrý, nevadí. OK, jdeme zabít malá šťastná ovečka, nebo šťastná ovečka spíš. A jdeme použít tenhle. Jako, pohodě. To si jede své. Ježišmarja, musím z ní zabít tohle a do něčeho jiného, to je dobrý, no. Jo. Tak. Doufám, že to bude dobrý. Mám zabít malou ovci, teda šťastnou ovci, a zabít něco jiného, pohodě. Jo, chtěl jsem ještě říct, že budu natáčet Counter-Strike Global Offensive, teďka se ho budu za chvilku kupovat, myslím, že zítra už by mohl být koupený, no možná, já nevím, bude sranda, ale nový tričko Supermana, nechci dělat reklamu, jo. Jak vidíte mojí skříň. Jinak budu natáčet Five Nights at Freddy's. Na to se budu muset nutit, protože jako... ne, tam dojdu. Protože ten, jak jsem chtěl, já mám v plánu teda, pardon, že natočím hororovku, jakoukoliv teda. Buď Outlast, Slenderman, anebo Five Nights at Freddy's. Bojím se strašně to, ano, přiznám si to. Ale bude sranda, no. A ukážu potom třeba ten, no, nevím, za tohle to video to asi už nestihneme. OK, 1000 zlaťáků. Ty vole, už jsem bohatý. Jsem dostal od něho meč, nice. Užitečné, a to je jenom meč, tak to nechci. Dobrý. Ale můžu tohle, dobrý. Jinak jsou tady na tom takové hodnoty, jakože dobře, jakože podivuhodné a takové. Naučit se skill, schopnosti. Dáme tam energický koulík, ten chci. Ten už mám naučený nejspíš. A nebo já to asi nemusím to dělat zatím. Jo, nejspíš ze začátku dělat nemusím, to tak vypadá. Schopnosti, já chci tady tohle. OK. Uděláme tuhle s tou ženskou. OK, a teď mě nic nezajímá. Takže já doufám, že se vám ten malý let's play líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, anebo taky dislike a do komentářů napište, proč se vám video nelíbilo. Určitě do komentářů vám dám můj Skype, Facebook a to všechno, abyste mě mohli informovat o všech hrách, jestli chcete hrát se mnou samozřejmě. A takové věci. Zadu si s kýmkoliv, kromě nějakýma bez urážky, ale kidama. Nejsem kid. Nebo možná jo. Ne, protože nechci, aby to znělo ten hlas jako divně, víte. Pak to vypadá blbě u toho. OK, potom dostanu nějaký domova, kromě pro namáty. Takže OK, takže u dalšího let's play. Čau!